ale juniore, ty seš tak roztomilý prasátko. Co tady chceš? Pomuchala, kde je můj stack diamantů? Tvůj stack diamantů? No, já mám jenom jeden diamant, já vím, že ti dlužím diamanty, promiň. To není můj problém, nedej se mnou, nebo zabiju Bouchala juniora. Ne, prosím, to nedělej, dobře, tak já jdu. O můj bože, hlavně mu nic nedělej, prosím. No, to ještě uvidím. Kam jsi mě to jako zavedl? To uvidíš. Jak se odsaď máme dostat pryč, lidi? Já potřebuji zachránit moje prasátko. Já tady vůbec nemůžu skákat, jak je tady všude ten honey block. Co to je? Počkat, co mám za věci? Já jsem skoro nic neměl. Já jsem nevěděl, že si pro mě přijde. Já můžu ten honey block vykopat, ale ani tak se prostě nedostanu nahoru. To je na nic. I když počkat, já můžu dělat minecart a můžu si vykraftit koleje. Takhle bych se měl dokázat dostat nahoru. Koukněte se, já můžu takhle položit minecart. Potřebuju ty koleje nějak hodit sem nahoru. Potom se tam možná dostanu. Počkat. Ty se odsaď nedostaneš, trapáku. No uvidíme, počkej. Sice nemůžu vyskočit, ale můžu dělat tohle, lidi. Koukněte se, dám tam minecart a jsem o jedno výš. Paráda. Teď ještě potřebuji dát jak minecart sem, ale jak? I když počkat, že by... O můj bože, my to máme. Tak, nice. O co tady děláš? Nedej všechny věci do česky, nech tě zabiju. Dobře. O můj bože, tak teď už nebudu mít vůbec nic. Můžu si aspoň nechat jídlo? Jo, máš štěstí. Okay. Tak teď už nemáme vůbec nic, lidi. Ještě, že nám to nevzal předtím. A jak se mám dostat dál? Co dělá tady tohle? Já jsem dostal mining fatigue? What? Za to jsi měl všechny věci, tě pustím dál. Tak jo, moc děkuju. Paráda, díky šéfe. Jak se mám jako odsaď dostat dál? A co mám jako dělat teď, když tohle nemám možnost nikdy přeskočit? Už nezdržuj a běž. Díky, tady máme první skok. Hop, hlavně teď za tu páčku znova netahej, jo, prosím. Kouk bych zdržel, tak za ní zatáhnu. Sorry, už jdu dál. Tak, skočíme sem, tady musím udělat obskok. Nice, jsem tady. What? Ono se to vysunulo. Teď musím skočit sem naproti, tak. Tady ten píst ale je zasunutý, prosím, zatáhni za to ještě jednou. I když počkat, lidi, já mám tohle tlačítko a to můžu dát sem. A teď rychle běžet, nice. A už bývá jenom poslední skok. Jsem tady. Kam zmizel minec, tyjo? Co tady máme, luk? Hustý. A kam mám jít teď? Prosím, nezabijí mě hlavně, tady mám dvě cesty. No tak už se vyber, nemá na tohle čas. OK, tak já jdu třeba sem. Co tady máme? Tady jsou jenom item framey, ve kterých je obilí. To je asi tak všechno, co se mi může hodit. Nic jiného tady nevidím, lidi. Odsaď jsem přišel, tohle mám jako vykopat, nebo co s tím mám dělat? Já se bojím, že na něco zapomenu a potom se mi to bude hodit. Tak tady je láva, to mám jít jako skrz lávu. Počkat, tou lávou se dá projít, neumřu, ale já nechci za stolik riskovat. Docela se bojím, lidi, abych vám řekl pravdu, docela se bojím. Na co je tady tohle? Není tady někde nějaká skrytá čestka nebo tak? Vypadá to, že ne, tyjo. Oh no, tohle se mi nelíbí. Přesně tohle jsem se bál. I když počkat, já můžu vytěžit tyhle ty cedulky. Nemůžu to těma cedulkama zastavit, jako já nevím, abych je nespálil. Zkusím to ještě item framama. Těch mám víc, ale vypadá to, že tohle fungovat nebude, lidi. Co je tohle to pro boha za vězení? Jak se odsaď mám dostat? Zkusím cedulku. OK. Ona tam nejde dát. Počkat, že by? O můj bože. Tak, můžeme jít dál. Rychle, ať už ta láva zmizí. Tohle super, lidi. Tohle je úplně super. Běžíme a jsme v další místnosti. Paráda. Co je tady? O můj bože, tady je kráva. Kam jsme se to dostali? Koukejte se na to. Tady nahoru nemůžu. OK. Co to pro boha postavili a proč tady uvěznili tu kravičku? Mě jí úplně líto, lidi. Ta už se ven nedostane. Tady máme crafting table. OK. A pak tady. Počkat, tady je čestka. Koukejte se, tady je čestka. A tam jsou dva sugarcany. Nice. I když nevím, na co je teď použít. Co máme jako pro boha dělat s dvěma sugarcany? Počkat, tady, tam je vajíčko, viděl jsem správně. OK, mám vajíčko a sugarcane. Co z toho můžu udělat? Jak kdybych udělal dort, tak já můžu sem hodit dort a vyskočit dál. Mám teď dokonce i krávu na mlíko a už mi chybí jenom jedna věc. A to jsou kbelíky, ale kde je mám vzít? Není něco pod tou čestkou, podíváme se tam. Tak a tam nic není. O můj bože, já jsem úplně v pasti, lidi. Tady taky nic není. Co kdyby byla čestka někde tady? To jsem ještě neskoušel otevřít. Oh no, začal jsem hořet. Není tady někde něco? Koukněte se, co jsem našel. Tři bakety, paráda. Jdeme podojit krávu, pojď sem kravičko, tak a můžeme udělat dortí. Proměním sugarcane na cukr a vykraftíme dort. A ten hodíme sem. Let's go, jsme nahoře, lidi, pecka. Můžeme se dokonce i najíst, kdybychom měli hlad.
Je mi trošku líto tady nechávat, vypadá mega chutně, ale já potřebuji jít pryč z tohle vězení. Já už tady nechci zůstat a chci se pomstit za to, že mě tady zavřeli. Kde jsme to teď? OK, máme tady lamu, na to si budu dávat bacha. Redstone, tohle vypadá dost zvláštně. Co je v té čestce? OK, blaze powder, blaze roda, cobblestone. Dobrý, tohle můžu vykopat, ne? Nice, máme tady ještě něco. Tam je slime ball, vidíte? OK, tohle vypadá docela dost zajímavě, ale vůbec nevím, jako, co to je za kombinaci pro boha. Proč je tam nahoře ten dropper vlastně, to taky nechápu. I když počkat, já mám 3 cobblestony a blaze rodu to je jakoby na brewing stand, jakoby každý cobblestone je jiný, ale možná by to mohlo jít, ne? Jakože nejsem si jistý, tak to vyzkoušíme. Blaze roda a každý cobblestone jiný. Oh, ono to jde. Máme brewing stand, lidi. Dobrý, takže možná budeme mít udělat nějaký potion, jak to tak vypadá. Ale jaký? Já vůbec nevím, co bych tak mohl vycraftit, tyjo, z těch věcí, co mám. Já fakt nevím, lidi, já jsem úplně v koncích. Já se z tohle vězení nikdy nedostanu. Počkat, já redstone ale můžu vzít. Redstone jsou tady, koukejte. Tím bych to možná mohl aktivovat. Vezmu si tady redstone a díky tomu target bloku bych to možná mohl aktivovat. Hodím doprostřed hay bale a okolo dám redstone dust. Let's go. Když to hodíme tady sem, tak bychom to pak mohli aktivovat, ne? Nemůžu to aktivovat, takže na to hodím nějaký item. Počkat, to se neaktivuje nebo co? Já jsem myslel, že se to aktivuje tím, že na to i takhle hodíte nějaký item. O můj bože, děláte si srandu? To jsem úplně zkazil, že jo? Teď už to nemám jak aktivovat. I když počkat, když po mně ta lama plivne, tak by se to mohlo aktivovat, ne? Plivni po mně, dělej. Netrefila to. Musí to trefit. Plivni na mě. Lamo. Tak. Ne. Koukněte se, co jsem dostal. Silk touch. OK. To je všechno. Plivni ještě radši pro jistotu jednou. Znova. Teď už tam asi nic není. Počkat, já tím silk touchem můžu vykopat to sklo? O můj bože. Teď už mám lahvičky. Vezmu ten slime. Já mám totiž i brewing stand. Už mi to dává smysl, lidi. Už mi to dává smysl. Naberu si glass bottle. A tady. Tady přece můžu nabrat vodu. Tak. Co z toho uvařím? Dám tam vodu. Jedním blaze powderem to aktivuji. A já potřebuji netherwort. Co bych měl vycraftit? Počkat, já vlastně když spojím slime ball a blaze powder, tak mi to dá magma cream, lidi. Nevím, jestli jste to věděli, ale to asi potom mám vyplavat tady nahoru. OK, už mi to došlo. Dobře, ne, já ještě potřebuji netherwort. Já nemám netherwort. O můj bože, tohle je docela velký problém. Není tady někde nějaká čestka nebo něco takového. Já už tady nechci být ani minutu. Jak se odsaď mám dostat pryč, lidi? Já to tady úplně nesnáším v tom vězení. Nikde tady nic nevidím, pro boha. Tohle to nejhorší vězení, kde jsem kdy byl, abych vám řekl pravdu. Ne, tady nic není. O můj bože, krabičko, neskrýváš něco? Vypadá to, že ne. Co budu dělat? Není něco pod tímhle? Tam jsem se ještě nekoukal, uvidíme. Prosím, ať tam něco je. Prosím. Tak, nice, máme netherwort. Rychle, jdeme zpátky. Dáme tam netherwortu a teď tam ještě hodíme magma cream. Tak, už by to mělo být. Beru potion, nice. A teď asi mám vyplavat nahoru, lidi. Jdeme to zkusit, trošku se bojím. Co to tady je? Tady je furnejská a to opravdu někam vede. Jo, kde to jako jsme? Co tady máme dělat? Musíš to přeskákat, ty trapáku. OK, a to je jako... To není klasický slime parkour. Co to jako je? On je slime jenom někde? Tady můžu ale vylez znova nahoru, hustý. Co je v té čestce? Skoč doleva. OK, a kam teď? Druhá vpravo. OK, tak. Podívej se postupně do všech, já to pak musím přeskákat naraz. Třetí taky vpravo. OK, a co ta poslední? A čtvrtá vlevo. OK, dobře, tak já jdu na to. Teď ještě rovně a poslední doleva. Tak, tady je nějaká čestka a tam je fireworka elitra. Co tam máš? Ty? Já tady mám dveře. Tak je otevři. A jak asi? Já ti otevřu, počkej. Tak a tak. Pomohl jsem tobě projít to vězení aj sobě. Počkej, já ti dám elitru. Přiletím za tebou. Tak, tady máš elitru, tady fireworky. Díky. A teď už můžu jít dolů a dáš mi konečně moje prasátko, co si zasloužím. Jo. Tak můžu si už Bouchala juniora vzít, prosím. No, jenom když dají lidi like. Lidi, prosím, dejte like. Už ho dali, tak můžu? No, tak se ven. Jo, paráda, lidi. Bouchala junior je osvobozený. Já jsem venku, kupte si můj boží merch!